Fotbalová extraliga na Kladně. Hokejisté Kladna poměrně slušně zvládli skupinu o umístění v extralize a už ve středu je čeká začátek trnité cesty za udržením v elitní soutěži. Baráž dvou nejhorších týmů extraligy a nejlepších celků první ligy zahájí na ledě Mladé Boleslavy. Dalšími účastníky jsou Chomutov a Olomouc. Hostem v našem studiu teď je před nejdůležitější fází soutěže kapitán rytířů Pavel Patera. Pavle, vítej u nás v rádiu. Ahoj. Jak tvoji kariéru můj obrovské úspěchy, zkušenost z baráží v tvé aktivní kariéře nenajdeme, maximálně z play-out. Co od ní očekáváš od baráže? Nepochybně to budou zápasy na krev. Tak já už mám zkušenosti z baráží ze Švédska, kde jsem hrál před 18 lety za AIK a tam jsme měli taky baráž. A my jsme naštěstí první sum zápasů vyhráli a v pohodě se zachránili, takže doufám, že to bude teď podobný. Jak teď hraje Stockholm? Teď hraje Stockholm opět baráži. A Pavel Patera taky, ale tentokrát teda v České republice. Kladno má ve své historii dvě barážové zkušenosti. Jako extraligový tým jí prohrál s Libercem, jako prvoligový se vrátil mezi elitu přes Havířov. Sledoval jsi nějak tyhle ty zápasy nebo? Tak samozřejmě jsem to sledoval, ale byl jsem v zahraničí a tak se mi to tolik nedotýkalo po té psychické stránce a teďkon to samozřejmě v tom budu a doufám, že to zvládnem úplně s přehledem. Říká se, že je rozdíl hrát baráž jako extraligový tým, protože celky z první ligy mají za sebou pozitivní sezónu, tudíž jsou víc, jak se říká, nakopnuté. Vnímáš to podobně? Tak vnímám to podobně, ale pro nás bylo dobrý, že jsme hráli to play-out a myslím, že tam jsme si vyčistili hlavy a vyhráli jsme pár zápasů a do té baráže jdeme s čistou hlavou. Někdy se říká, že postupující týmy z první ligy do extraligy až tak moc nechtějí do té extraligy, protože třeba na to nemají zázemí, peníze. Jak ty vidíš, letošní celky z první ligy budou chtít určitě do extraligy? Tak já nevěřím tomu, že třeba Olomouc by nechtěla do extraligy, protože tam majitel Jirka Dopita určitě chce hrát extraligu a Mladá Boleslav, která tu extraligu už hrála, tak ta by dělala všechno pro to, aby se tam dostala. Že to budou těžcí soupeři. Já myslím, že určitě. A zajímavé zápasy. To doufám. V baráži, kde rozhoduje každá maličkost, budete mít asi s Tomášem Kaberlem i zvláštní úkoly řídit tým na ledě a uklidnit nebo vyhecovat kabinu, jak to je? Budeme samozřejmě, ale je nás tam víc těch starších hráčů a je tam, já nevím, 30letých 7-8 hráčů a já myslím, že to zvládneme všichni dohromady. Tak, já myslím, že teďka na odlehčení si pustíme písničku a pak já tady mám spoustu ještě otázek, takže vydržte a pokud máte nějaký dotaz na Pavla Pateru, kapitána týmu, pošlete ho SMS-kou na 777 17 3529 právě teď do studia. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Pavel Patera, kapitán týmu, to se chtěl říct ne vždy, protože když jsi se zranil, tak jsi nebyl kapitánem týmu. Je tady u nás ve studiu. Pavle, kolikrát jsi měl takový jakože výpadek z té kapitánské pásky? Tak v letošní sezóně vlastně jsem měl vazy v kotníku, to bylo jednou a teďkom po druhý mě nechali dotrénovat, protože vlastně jsem nemohl trénovat pořádně nohy a neměl jsem fyzičku, tak mě nechali dotrénovat a já myslím, že v tom, už v tom playoutu to bylo dobrý. Mm. Teď už jsi ready? Teď už jsem ready. připravený na baráž s celým týmem. Jediným týmem, my už jsme o tom mluvili před chvíličkou, se kterým nemá Kladno v posledním období zkušenost je Olomouc, kde baráž zřejmě vyvolá hokejový boom. Zmínili jsme to před chvíličkou. Koho ty typuješ, že bude nejostřejší soupeř z té první ligy? Tak vzhledem k tomu, že to je skupina jenom 4 účastníků, tak si myslím, že to bude všechno hromě vyrovnaný a ke každému soupeři musí mít s pokorou. A rozhodovat budou body. A rozhodovat samozřejmě bude jakákoliv maličkost a my se na to musíme připravit. V poslední době zkoušeli trenéři na Kladně kladenských extraligových rytířů novou variantu tvého útoku právě s Honzy Eberlem a Rudovským. Najednou oba dva začali dávat góly. Rudovský byl dokonce nejlepším střelcem play-out. Jak se ti s mladými puškami hraje? Tak ty naše výkony si doufám tvrdit, že byly docela dobrý, ale teď teprve začne to rozhodující a já doufám, že nám tam ty góly budou padat dál a zachráníme Kladno. Já tady mám ze soupisky info, že Kladno má zraněné 4 důležité hráče. Hořavu, Dragouna, Trejleho a Douderu. Máš informace, že by se někdo z nich mohl do začátku baráže uzdravit? Tak samozřejmě, že informace mám, ale teď jsme v takové části sezóny, když se ty informace veřejnosti nedávají a všechno se drží pod pokličkou. To je bylo jako kdybychom řekli, Mike Tyson nastoupí, ale má zlomený pravý malíček. A soupeř hned to využije. Vrátí se podle tebe lidé do hlediště kladenského zimáku? Můžete tomu pomoct už zítra dobrým výsledkem z Boleslaví? Boleslaví samozřejmě uděláme všechno pro to, aby jsme tam brali 3 body a pozvali jsme
ty lidi do toho hlediště, který budeme strašně moc potřebovat. V Mladé Boleslavi loni nastoupil jako první liberec a odvezl si debakl 3-7. Nebojíte se hodně ostrého startu Boleslaváku? Tak jak už jsem říkal, do každého zápasu půjdeme s pokorou a ten ostrý start chceme mít i my, takže uvidíme, jak to dopadne. Teď navazuju na nedělní utkání, protože bych se vrátil k nedělnímu utkání skupiny o záchranu s Karlovými Vary, kdy váš trenér v prodloužení odvolal brankáře a do prázdné brány jste obdrželi rozhodující gól. Zažil jsi někdy něco podobného? Já jsem to tady ještě nezažil, ale tak nějak bych s trenérem souhlasil, protože tam byla velká šance dát góla při 5-3, ale bohužel my jsme to nevyužili a dopadlo to, jak to dopadlo. Tak nakonec Kladno má ve své historii dvě barážové zkušenosti. Jako extraligový tým jí prohrál s Libercem, jako prvoligový se vrátil mezi elitu přes Havířov. Fanoušek Rytířů si může jenom přát, aby toto pravidlo letos neplatilo, abyste vybojovali, takže přijďte určitě fanoušci na kladenský zimní stadion. Co myslíš ty za Kladno, jak to dopadne? Tak my samozřejmě uděláme všechno pro to, aby na Kladně extraliga zůstala. Já myslím, že jsme dobře potrénovali olympijskou přestávku a v play-outu jsme se dobře připravili na baráž. Budeme držet palce a budeme chodit na hokej. Mám pocit, že to bude 6 domácích utkání. Takže určitě fanoušci přijďte a děkuji za návštěvu u nás ve studiu. Díky. Relax Radio. Jsme všude s tebou.